Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si v GTA 5 online změnit místo, kde se objevíte, neboli takzvané místo vašeho spawnu. Pokud jste si například koupili nový apartman nebo garáž, ale stále se objevujete ve starém bytě a chtěli byste se objevovat ve vámi nově zakoupeném místě. Takže jako první věc se přihlásíme do GTA Online a na naší klávesnici stiskneme klávesu Escape. Tímto se nám zobrazí podmenu a my zde přejdeme do záložky Online. V záložce Online v bočním menu přejdeme do možnosti Options a v detailu položky Options už se nachází možnost Spawn Location. Zde si můžete přepínat jednotlivé spawny, které máte dostupné, takže se zde nachází všechny vaše apartmány. Apartmány poznáte tak, že zde je nápis APT. Případně se také můžete dát spawn přímo do garáže. Já jsem si koupil nový apartmán, takže si vyberu právě toto místo. Pokud máte takto místo vybrané, stačí nyní toto menu zavřít a při příštím spawnu už se objevíte na vámi vybraném místě. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.